Hrocha obojživelného čeka zná jistě každý návštěvník zoo a právě u něj budeme natáčet naše další adventní video. I hned po vpuštění do bazénu si nejprve čeko pečlivě označkoval svůj bazén a pořádně si zaplaval. Na břehu už na něj čekal velký věnec ze sena, obložený zeleninou. Zeleninu měl čeko nakrájenou tentokrát na menší kusy a nechybělo tam čínské zelí, mrkev, cibule, řepa či celer. Na tu si čeko vrhl ze všeho nejdříve. Mezi pojídáním svého speciálního adventního věnce si udělal ještě několik přestávek a vrhl se do vody. Hroší jsou typická zvířata, která máme spojená s Afrikou. Jsou natolik charakterističtí, že se nedají splést s žádným jiným zvířetem. Hroši vedou poměrně lenivý život. Většinu dne tráví ve vodě, která je nadnáší, ochlazuje a poskytuje jim dostatek potravy v podobě vodních rostlin. Během dne lze ve volné přírodě takto zastihnout i skupiny několika desítek hrochů. Většinou se jedná o samice, mláďata a mladé samce. Večer naopak hroši vylézají ven z vody a schání se po něčem dobrém na zub na souši. Většinou se jedná o pastvu trávy. Běžná krmná dávka hrochů u nás v zoo se skládá z lučního sena. V létě pak zelené píce, mrkve, také celeru, petržele, zelí, jablek a červené řepy. Naši hroši mají nejraději jablka, mrkev a zelí.